podstatě v uvozovkách hodně lehce, jo, protože ten tým je vyspělý. Já jsem ani moc času na to, abych je nějak moc ovlivňoval, jako trenér neměl. Já jsem s nima v těch 6 utkáních 6 tréninků, před každým utkáním jeden trénink. A moc prostoru na nějakou řadu něčeho výjimečného nebo naučit něco jako ani nešlo. Je pravda, že určité prvky jsme tam dali, pokud šlo obraní, ten vlastně jsme to hráli jinak, když byli naučení, jo, co slavilo úspěch, protože si myslím, že ta skladba byla ideální na to, co jsme chtěli hrát, jak jsme to hráli. No a hlavně to bylo o coachingu. Bylo to o tom, že je příjemné coachovat vlajkovou loď, která je v kvalitním stavu. A i z tohoto pohledu je určitě, a to bylo, jak to bylo předtím s mým předchůdci, já patřím poděkování za to, že kultivovali ten mančaft, že se snažili zase s tím rukopisem to nějak ovlivnit, protože, a to není jenom jim poděkování, to je poděkování i mládežnickým trenérům a všem trenérům v České republice, protože to není jakoby můj úspěch nebo úspěch jenom tady pár lidí, to je úspěch de facto celé české házené. Jo? Tam se na tom hodně podepsalo lidi, protože je hodně talentovaných mladých hráčů. Chtěli jsme dát větší prostor třeba Moškovskému, který výborně hrál teď v lize, my jsme větší prostor Jakovi Trkovskému, ale prostě nebyl na to čas nebo vhodná chvíle, protože pokaždé jsme chtěli a museli jsme potvrzovat tu roli, že se nám daří, že to nebyla náhoda, ta utkání proti Rusku, že to nebyla náhoda, že jsme tady 8 branek vyhrali s Faerskými ostrovy a že to byla naopak náhoda na těch Faerských ostrovech, kdy jsme klopitli a hrali jsme fakt špatně. A to sebe kriticky musíme taky umět říct. My víme proč, a to nechci rozebírat, prostě hrali jsme špatně. A tečka. A teď jsme si chtěli potvrdit, že prostě to byla fakt náhoda, že všechno ostatní nebyla náhoda, to byla náhoda. A tím, že jsme vyhrali, tak jsme potvrdili, že vlastně ta forma byla relativně velmi dobrá, že jsme vlastně dokázali splnit ten cíl a postoupili jsme, což byl základní cíl. A my jsme to ještě povýšili o tu přidanou hodnotu, že jsme postoupili z druhého místa, což je ještě příjemnější. Jako by tu Ukrajinu jsme měli hodně přeštěnou, protože kromě lidí, který vidíte jako jsem já, nebo hráče, máme neviditelné lidi, kteří jsou hrozně vzácní pro mě a dělají mravenčí práci. Jak jste mohli vidět na lavice Radka Bartošice, který hodně pracuje s videem, ale pak neviditelného Jirku Tkadlece, který dělá zázraky s tím videem a dokáže nám to nastříhat tak, že v podstatě fakt jako trošku soudný trenér musí jenom mlaskat a těšit se, že někdo takový s ním spolupracuje. Já jsem hrozně vděčný za to, že můžeme takhle v takovém týmu zpracovat, že mi povolil ten Český svaz házené i v rozpočtu, by to není jednoduché, vyplnit ten realizační tým zdatnými lidmi, zdatnými zkušenými lidmi a hlavně lidmi, kteří chtějí pracovat a tu házenou mají rádi a chtějí tým klukům pomoct. Takže vytvořila se tady taková zvláštní atmosféra, kdy já snad poprvé nebo po druhé v životě se vůbec nemusel nikoho nahánět k videu, naopak jsem je musel odhánět do toho, aby už přestali, protože už to přeháněli s tím a jako bylo to fantastické, byla to fantazie a spolupráce a jako je to velmi dobrý zážitek jako a pohlazení po duši, myslím, že každému trenérovi, když má možnost si chvilku řídit tu vlajkovou loď. Bylo to příjemné překvapení, bylo to takové rychlé překvapení, s kterým asi málo kdo počítal, i když my jsme si věřili všichni, když jsme už jeli na Ukrajinu, jsme řekli, že jako nechceme to nechat na poslední chvíli, nechceme to se nechat vystresovat. Věděli jsme, že na Faerský ostrov to bude moc těžké. Samotná ta doprava, teď v těch během 5 dnů to musíte absolvovat z Ukrajiny na Faerské ostrovy a zase zpět. Chtěli jsme se soustředit a to se nám podařilo na ten první zápas na Ukrajině. Zahrali jsme disciplinovaně, zahrali jsme výjimečně nadprůměrně, někteří hráči zahrali výjimečně nadprůměrně, zahrali tak, jak jsem je nikdy neviděl hrát. Jo, ani v klubech, které znám, z klubu nám znám hodně hráčů, jsem se s těma setkal, ale skutečně tam exceloval Roman Bečvář například, jo, na Ukrajině to bylo fantastické, ale sekundovali mu úplně všichni, kteří byli na hřišti, to bylo úžasné, oni všichni měli úspěšnost sobě přes 60%, prostě to je fakt rarita, to je nevídané a bylo to vytvořené i tu atmosférou tím, že prostě se to tak nějak nabalovalo jedna věc na druhou a že jsme byli schopni to správně uchopit a pak to využít. Martina znám od jeho 16 let, jako to si myslím, že kdyby Martin tady nebyl, tak já tady taky nemyslím asi. A já mám s ním takový jiný vztah a já si ho hrozně vážím. A jak, podívejte se, moje manželka říká jednu dobrou věc, on je zatajpovaný všude, jenom ne na uších. Jo. Jako to samotné, že hraje pod tabletkami proti bolesti, už to samotné, že má všude samý tape, že a chce pořád, chce pomoct těm klukům, už to, že vypadl Tomáš Mrkva, který byl fantastický v tom prvním bloku. Jako už to je známka toho, že to je člověk na svém místě. A je to hrozně fajn, když máte takové lidi v týmu, protože to je, tak to má být, že tam je vzájemný respekt a on ovlivňuje spoustu jiných hráčů, myšlení, on vychová si Šimonovi Mizerovi, dává obrovské zkušenosti a rady, to běžně se nedělá a
v tom je on výjimečný a vzácný. Tak to já ještě nevím takhle, já to nemůžu říct, protože já nevím, jestli já budu tím lodivodem. Jo, to, já jsem svůj úkol splnil, já jsem měl za úkol je přivést na to, protáhnout to tím kanálem kvalifikačním, to jsem udělal, jo, protože jsem, mám smlouvu s Českým svazem házen, tak více mě to byl takový polorozkaz a já jsem ho musel přijmout. Já jsem říkal, že chci být poslední variantou, že nechci nikomu se fušovat do řemesla, že už jsem to dávno před 2 lety pověsil na řebi, že už nechci mít s vrcholovou házenou nic společného, jsem se orientoval na mládež a ta práce mě hrozně moc baví a máme výsledky skvělé. A prostě, ale nedostal jsem z toho strach, možná jak někteří jiní by dostali. A říkám, to je fajn, když prostě máte tu vlekolu v takovém technickém stavu, v jakém byli oni. Takže nevím, jestli já budu tým lodivodem nebo jiný, kdo to potáhne. Já se ani neurazím, když to bude někdo jiný, protože já mám svůj úkol a mám své postavení Českým svazu házené, mám své cíle a rozvinutou celou pyramidu těch řešení, která jedna na druhou navazuje. Ale když mi řeknou, že u toho zůstanu, budu určitě rád. Ale nebudu to nějak přehánět s tím entuziasmem, protože to je zase obrovský závazek a je to hromada práce. Takže tak i tak jsem připravený přijmout to a nevím zatím, co se bude.